Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho let's playe za lesní elfy. Vezmeme Jaraka, jestli teda ještě je kam se rozšiřovat, není, může maximálně zase zít zpátky svatý Žak. No, teoreticky můžeme jít na Montfort s ním zabírat, co kdybychom šli podzemní. Stezkou, může nás vy tady vyloupnout ten parchant z parchantilej. Jde to vůbec projít ta hora jedním kolem? Super, nejsem jistý. No. Jo, ukazuje to. Ukazuje to jako, že nám to úplně... Že jim to úplně nebude po chuti. My to holt asi budeme muset prostě obejít normálně. Takže tak, no. Hrozí nám tady nebezpečí od těch zelených kůží vedených Largugem. Které jistě zautočí na Montlak, případně na Talrond, jak už bývá zvykem. No, výhodou tedy útoku na Talrond je, že zde je Arlas, která může i hned reagovat v případném útoku, nebo po případném, nebo při případném útoku, a spíš po, protože Talrond padne. No i když tam je docela posádka, nevybudoval já tam posádku, a ta je posádka jako blázen. On, jestli se na to pokusí zautočit, tak bude mít asi slušné ztráty. Nedělám si iluze, že bychom to třeba mohli nějak výrazně ubránit vzhledem tady k velikosti armády, vzhledem k počtu hrdinů a vzhledem k těmhle obrům a trolům a dalším tady orčím jezdcům. Ale máme tady Strathota ještě, který se nachází předpokládám, že zhruba teď v dosahu. Takže tak. A máme zde ještě Vilgina, který já jsem ho, on byl v přepadovém postavení a já jsem si uvědomil jednu věc, že jsem ho měl postavenýho docela blbě, no blbě, já jsem ho měl postavenýho tak nějak na tom místě, kde oni chodí. I když teda na druhou stranu jsem ho měl asi postavit do Kenelesu, nebo asi Keneles se to jmenuje. A tam jsem ho měl dát do přepadovýho, jenom ne do, ale k, jenom takhle. No a teďka by se mi hodilo ho dát do Montlaku, jenže on tam nedojde. Já jsem to zkoušel ani jedině pochodovým postavení, ale to bude... V bitvě budou unavení, to si úplně nejsem jistý, jestli to chci nějak riskovat. To unavení, nebo tu nízkou vitalitu v bitvě. V případný bitvě teda. Protože Montlak jako sám se neubrání, to už jsme viděli tady na Grunere, jak ten boj probíhá, ale i když to bylo ale s jiným, a to bylo tady vlastně, to byl svatý Žak, tady probíhal boj. Ale i tak se neubrání, no každopádně já bych to udělal takhle, já ho tam přesunu, on s největší pravděpodobností nebude... V rámci toho možná bude, těžko říct, uvidíme. No, další situace tady na jihozápadě, kde Dha nám sebral, nebo spíš vyplenil svatý Žak. A tam byla jenom malá posádka. Všem my pošleme Ikirina, který by mohl případně Dha nějak zdržit. Dha má jenom dva úroveň, což je slabý hrdina. Ale jeho armáda je taky poměrně slabá, takže myslím si, že tady Edrael z Equosu by mohl se svým regimenty věčných stráží porazit. A tohle je chráněný. No a nahoře, na severu, tady se nám rýsuje bitva mezi Durtem a Morgurem Stínodalem, vrchním velitelem Smečky bestí. A všem, Durt by se mohl posunout za řeku, vypadá, k Montfortu. Já úplně nevím, jestli ho chci posouvat někam.
Ale jako jo, já ho posunu, no, posunu ho k řece spíš jenom. Počkej. Jo, ono mi to ukazuje tu hranici, ale furt jsem nepochopil, kde to ukazuje brody. Protože mi přijde, že to žádný brody neukazuje. No, my evidentně můžeme překročit tak nějak všude, tak... Já totiž chci ještě se zastavit v přepadovém postavení a chci počkat, až mi se vrátí Dodan. A pak se na to vrhneme. Tak, Dodan je tady. Už se nemůže hejbat, s ní jsme hejbali. No, já myslím, že jsme hejbali tak nějak se vším, s čím jsme hejbat chtěli a mohli. A budeme pokračovat dál. Neskoumáme technologii, protože žádnou ani v podstatě nemáme. Tak, se nám schoval zase Parchant. Toho jsme odradili. Jak je pohřbíme? Pohřeb válečníka na vrácení lesu. Náklady na verbování jednotek, to mě úplně netrápí. Náklady na udržování jednotek, to mě úplně netrápí. Pohřbíme jako válečníky. Mě vždycky trošku mate. No to je fajn udělaný, ale mě vždycky mátlo, nebo a mate furt stále i po těch xx hodinách. Jak tam máte ty dvě možnosti a když si přečtete jenom ty nadpisy a ten, jakoby to pozadí toho, ty události toho eventu, tak je to tak jako vznešený, ne? Jakože to chcete hrát až příběhově, jakoby. Jo, tak máme válečníky, tak je pohřbíme jako válečníky, že jo, a ne, navrátíme je lesu, tam kam elfové, lesní elfové patří, vrátíme je do hvozdu, jo, a přitom se zatím skrývá jenom takový pragmatický, tak ušetřím 50% na jednotkách, anebo budu mít levnější verbování, jo. Takže se vlastně stejně člověk rozhoduje podle toho, co se mu zrovna hodí prakticky a ne podle toho, jak si nějakého příběhového. To si říkám na jednu stranu, že to jako zbytečný. Je to taky hezký podkreslení, ale ve výsledku je to vlastně zbytečný. No, bestie nám někam zmizla. A jestli je vypařila zase někam z skrytýho tábora. To úplně... Proti tomu by měl být nějaká možnost jako bojovat. Já přepnu zpátky na... běžnej pohyb. Nechceme, aby nás... On je na koníčku. To je koníček. No, aby nás někde vyčíhli, přepadli bestie, protože přepadení bestie je fakt bolestivý. To jsme si zažili několikrát, že? My jsme měli vlastní bestie. Že by Vilgin se vydal na hon proti tomuhle Parchantovi Largugovi. A myslím, že bychom se mohli vydat na hon. Dáme přepadový postavení a... Oficiálně mě ty řeky, ale naprosto víte co. A to je všechno. Dál se nepohnu. Dál se prostě nepohnu, protože ta hra je neschopná. No, teď mě prostě začíná svrbět ruka, abych zautočil už. No nemůžu zautočit, protože tady je stejně řeka, že jo. Takže musím prvé překročit. Jo, tady aspoň jako překročím řeku, ty vole, tady to ani nedokázal jako. A stíno Morgura. Co on má? Cigory 2, Bestigory 4 regimenty, 4 regimenty gorů, 2 ungorský lučištníky, nějaký Razorgory z Plzence. A to je slušná armáda. Není zkušená, absolutně není zkušená. 10. level má Morgur. Je docela hnusák, se na něj podíváme. Myslím, že Durtu bez problému, ne? Durtu bez problému. My máme přepadový... Můžeme verbovat? My můžeme verbovat. No nemůžeme, musíme být v táboře. Zaplnit to místo jedno. A ještě normálně pohnem, ale já ho budu tady trošku provokovat, Parchanta jednoho. No to mi vezme veškerý pohyb. Uvidíme, třeba na nás zautočí, on má přepad, že jo, když na nás zautočí, ale myslím si, že s naší zkušenou armádou... Co kdybychom na něj poslali? Tady Frantíky, Bretonce.
se strašně líbí ty pěší páže. Jako oni mají strašně pěkný ty, že ty taky středověký, jo, že už se to odklonilo od té fantazy. Od té fantazy elfů, trpaslíků a tohle, a je to fakt vyložený nějaký lidský, jako historický až. Ale mě ta jejich frakce absolutně nebaví. Je škoda. A dobře. Ne, nechci věc Arlas, prostě ona má nějaký postavení obraný, tak ji necháme obraný postavení. Tohle, Strathot je tady taky důležitý. Ten, a i když ono víc asi bez týdna nás tady nepůjde, tady jsou dvě armády, i když, no, ne, oni vždycky byli takhle jako málo a pak najednou se začali objevovat, že jo, všude možně. To nic neznamená, že jsou tady teďka dvě, ono jich může být brzy zase víc, tebe posuneme a jdeme dál, protože tady to asi nemá moc co cenu dělat, ale podíváme se ještě na diplomaci, jestli nemůžeme něco udělat tady. Počkej, Paravon, můžeme Paravonu něco zadat? Ať taky útočí na ty parchanty. Hele. Zautočte na, počkej, oni nemají válku s těma, oni mají válku s drtičema, tak proč nemůžu zautočit na drtiče? Ne, to jsem já. To je tak, když nahrávám po práci, víte co. Tady jsou oni. A jenom s těma, jenom s bestiema. Dobrý. Ne, tak když nahrávám po práci. Ale tady zde je na Carcassonne. To je prostě to. On bude chodit sídlo od sídla, bude totálně plenit a mezi těma útokama se bude skrývat. Takže já budu muset vychytat nějak ten pohyb a najít to jeho místo, kde on bude. Hele, hrát to nebudeme, musíme se pohnout. Já vím, že bych asi udělal třeba i větší ztráty. 335, to není špatný. Ale... Ne, zautočil a on zdrhl, to je super. Tak, přesuň mě tam nájezd. Na Montlak. Počkej, Montlak, což je? Je tady, on dělá nájezd. Olala, vidíte ho? Šmejda jednoho, bestiálního, zautočíme na něj. Vilgin. Masakra, Vilgin, oni ho pak dorazí. Nějak se nám to tady začíná lehce komplikovat, prosím pěkně. Já bych ho potřeboval zastavit, tohle parchanta. Úkladná vražda, úkladnou vraždu dha drtiče. Drtiče, on to už není drtič, on už mu to sebrali, ten podtitul drtiče. To na jednotky, hele. Máme mu úkladnou vraždu, sebereme jim velitele, úspěch, paráda. Se tady objevila ta značka, to jsem vůbec si nevšiml nikde. Bretonská. Jak ono se tomu říká, tyhle ty mají Frantíci, to měli ve středověku hodně. Já jsem to zapomněl. Ty věci, které člověk věděl a už je neví. No, to bude zase přechod tady přes řeku. Ty vole, ty řeky tady mě docela, ale těžce vytáčej. No, tak máme na výběr dvě bitvy, můžeme si zabojovat. Můžeme si zabojovat Vilgina proti tady téhle armádě, což bude vítězství. Ovšem, možná bude docela nepříjemně pak pokaženo a bude na to navázáno útokem Larguga. A nebo, hele, já bych mohl teda teoreticky Paravon požádat, ať zautočí na to, že bych ho jako požádal, ať se přidá do toho. Že jo? No, vidíte to, jsem bůh. Tak, pojď sem. Může se, jo, vidíte to? Může se stát někdo vazalem mým. To by mohl, no, přijat se do války proti. Tvoje požadavky vyhlásí válku této frakci. Tvé nabídky nižší, hele, co takhle vyžádat platbu, nabídnout platbu, 50 tisíc to asi ne, co, to je moc, 10 tisíc, co mi na to, 10 tisíc je nižší, on nechce 10 tisíc, ty nechceš 10 tisíc, kdy ti naposledy, Paravone, poslouchej mě, Paravone. Kdy ti naposledy někdo nabídl 10 tisíc za to, že si přidáš do války, kde je nepřítel jedna frakce a s tebou ve spojení budou další tři frakce, z toho jedna ta, která je nejsilnější na světě a dvě další bretonské frakce. Kdy naposledy si ti tohle poštěstilo? Ty vidláku jeden,
šnekožroucký. Zautočíme durtem. To bude totiž zajímavější bitva, máme 15 minut, to určitě zase kratší epizoda nebude, schválně, hele. No zase pohyb, ty vole. Tím normálně ty řeky, ty... Tak, durtu, útoč. Tyhle, jak je to úplně, já bych dal automatiku a je konec. Ale počkej, schválně, proskoumáme terén, jak to bude vypadat, to bude lesík nějaký, pravděpodobně. Ale šutry, lesík tady je. Dobrý, bojujeme. Co on má? Splozence, na splozence pošleme co? Stromovce, to se hodí. Na cigory, ochránci větru, budou muset zase trošku projet a zautočit na cigory. No a proti Razorgorům, no, Razorgory bude muset na křídlech zvládnout Elfí garda a Věčná stráž. Gorům a Bestigorům se musí postavit driády, což bude fakt vtipný. No a myslím, že velkou část bude muset zastat Durtu asi, z Otyody. Bude to zajímavá bitva. Nemyslím si, že bude tak jednostranná, jak to ten počítač předvídá. Chybí nám Dodan. To je docela velká síla, co se týče především kouzel a léčení, že jo? Což to je taky kouzla, jako útočných kouzel a ochranných a obranných kouzel. Může zvyšovat zbroj, může léčit, může sesílat nějaký ty exploze a takové ty ptákovinky. Dodan je prostě plnohodnotným členem Durtovy armády a teď nám chybí, protože tady na těch mapách, který nám Bretonci dali, tak jsou blbě vyznačený jezy. Nebo jezy. Brody. A nemůžeme prostě je najít a zkomplikuje to přesun našich jednotek. No, takhle bych to asi vysvětlil. No, a kdybychom to chtěli vysvětlit reálně, tak hoši z Creative Assembly prostě byli neschopní a nedokázali pořádně znázornit, kde se dá přejít řeka. Jako to bylo, já jako fakt nevím, jak to bylo, protože jsem to nehrál pořádně Shoguna, nehrál jsem vůbec Rome 2, ale třeba v Empire, tam to bylo úplně nádherně normálně zobrazený, kde máte prostě most, že jo. Což je zase na jednu stranu logický, protože most v té době byla velmi důležitý strategický bod, no, tady asi v nějaký fantasy mapě ve Warhammeru nějaký brod asi není úplně to nejdůležitější, co do mapy zakreslíte, no, spíš tam zakreslíte nějakou fontánku lesních elfů, no, hele, zkusíme štěstí. Ty vole, ty feeling lucky, ok. 6. Haha. No nekecej. Hele, my to vezmeme tudyma. Určitě. Hunter. Oni budou tady taky možná. Jsou skrytí. Ani tyhle zdaleka nejsou skrytí. Skryjte se za ten pařez, blbci. Tyhle. A tady jsou skrytí. Z nějakého důvodu. Tam jsou skrytí. Tam nejsou skrytí. Tak, driády, vy nemáte, máte předsunutý postavení, jak to, že máte předsunutý postavení? Je zajímavé. Střelci, vy nemáte předsunutý postavení, takže vás... Hele, já ty střelce dáme asi do dvou řad. Orlíku. Driády taky nemají, ty bláho. Teda driády, stromovci. Driády jediný mají. Já se ani nedozvím, jestli on se tam vleze. Jo, vaše luky jsou moje, no prosím tě, radši si je nechte, protože já bych s nima nic netrefil stejně. No teď otázka, jestli bude něco tady, anebo to všechno budou soustředit zde. Já radši teda Elfí gardu dáme sem na pravý křídlo, kdyby něco. Durtu, ty taky nemáš přesunutý normálně. Ty jsi nejmocnější stromák, který kdy žil a nemáš přesunutý postavení. Tak to je prostě... jo, to je Orel, a kde máme Otyodyho?
Tamhle u ty Jody. Od ty Jody, ty půjdeš na průzkum, hele. Tak. Zahájíme bitvu. A víš, že jsou tamhle. Od ty Jody, běž dopředu. Vy se přesuňte na kopec. Vyběžte sem. Ale stromovci by mohli jít sem. Vyběžte sem. Je, Durtu. Durtu leze do toho kopce, normálně to je. Borec. Elfí lučišníci. Výborně. No, gardu sakra, ještě musíme sem přesunout. Hoši, pojďte do kopce, pojďte. Sakra, jak to, že ten Otiody nemůže mít nějaký koně nebo něco. Orlíku, můžeš se schovat, nemůžeš se schovat, že jo? A ty dáváš co, způsobuješ strach. No, myslíš, že se ti budou bestie bát? Já nevím teda. Dešiš neřvy by do ucha. Erozní s tebou. Vy divocí jezdci ochránci větru, projďte tímhle lesíkem. Já vím, že jste nebojácní, ale teďka úplně neřešíme. Řešíme otázku toho, že tady jsou bestiální. Oh, Razorgoři. Věčná stráž. A heleme se, oni mají dostřel. To není úplně nejlepší nápad teda v tom případě. Počkej, zpomalíme to. Já je asi stáhnu. No, tak, lidičky jdeme zpět, není tady nic k vidění, jo? Jdeme zase zpět. Počkej, tady zase šutr nějaký letí. Prázdko, bum ho. Koho ostřelujou? Hypnobylinky, ty vždycky dostávají nejvíc na frak hypnobylinky. Myslíš, že tam dostřelíš? No, dostřelíš, ale... Hele, pojď sem, pojď zpět. Že jsem ti dal tu rychlost, jo? Jo, on střílí už na ně, ty, on má fakt dostřel, to je slušný. Akorát střílíš do země, ty blbče. Myslíš, že tam dostřelíš, pal? Tak. To střílí na tebe, nebo kam to střílí? Jdu tu, otoč se, bacha! Těsně vedle, hele. Co je tohle z toho? Jo, to je zase nějaký kouzlo pozbuzující. Ne, to není pozbuzující. Co to je, sakra? Odolnost vůči střelám. Jo, odolnost vůči střelám, to je na ně. Jo, už vím. Odolnost vůči zranění, dobrý. Myslíte, že přežijeme takovýto lehký bombardování od nich? My jsme na ně zautočili teda, ale... Já spíš čekám, kdy oni udělali nějakou chybu. Tady jsme skrytí, to je super. No, udělají chybu, já spíš čekám, až na mě zautočej. Samozřejmě, že? Hele, já vím, že vy jste docela dychtiví, ale teda nemusíte se to... Jako... Vejš, ty blb... Vejš! Za kopcem jsou! On střílí do země normálně. I když střílí, technicky střílí z kopce, tak střílí do země, tyhle. To by se z toho... No já se obávám, že já nepře... Jak běží, ty rychle. Ta animace, jak je akorát zrychlená. On nemá udělanou novou animaci pro běh, ale je zrychlená ta původní. To byl slušný zásah, a to je smečka Goru, prosím. Zasáhli Durta. Au. Akorát Durtovi to nic moc nedělá. Takže... Takže tam byl tak hezky... Stojí, vždycky proletí shooter Durtu, jako co je? Jako, hoši, neblbněte tady, ty vole, jsou tady elfové.
Oni se tady prohánějí na těch pláních. Oni možná úplně nevědí, kde jsem. Jako vědí, kde jsem, ale... Kam to střílí zase? Tu to zase schytal. Posuň se, prosím tě. Oni jsou tak na tebe nadržený, že... Já se budu muset zautočit, normálně oni nepůjdou. Pálí na ty... Na ty parchanty, hele, vypálíme ještě salvu. To on je dostává docela slušně, jako. Akorát neudržuje teda jeden cíl. Pěkný útok. Se netrefil vůbec. Dobře. Kam to zautočíme, hele? Opal to, dělej, jsou tam hezky v loučku. Tyjo, nice, akorát to neudělal takovou paseku, jak jsem si myslel. Au. Mě zajímalo, jak on mě vidí. Mě by zajímalo, jak on mě vidí. Když tam nemá na vrchu žádný jednotky, ale on vidí od Tyodyho. Dobře, beru ty. A jak vidí tohle? To nechápu. Ten počítač. Nechápu. Jo, on má jenom 3 náboje. Aha, to je Kurnův šíp, že jo? Kurnův šíp, jasně. 3 jenom náboje. A, OK. To jsme vyplejtvali. No tak já se budu muset asi pohnout kupředu, protože tohle je... lehce otravné. Akorát teda jeden regiment, já budu muset jít tudyma asi. Ne, my půjdeme tudyma. Oni zautočejí tudyma. S tím, že teda... To vezmeme takhle... Takhle. Tak. Durtu. A sem. Vy se přesuňte sem. Tak, vy jaký máte dostřel, hoši? Vy na ně dostřelíte, že? Brzy. Durtu hlavně půjde tady na okraj, bude si sílat ty svoje kouzla zase. Tak, jsme se přesunuli a já se šlu teda tohle z toho... Takhle na ně. Pal! Durtu. Pal. Výborně, to jsme čekali. Opevníme se na kopečku. Durtu si je dá sám. Tak, zautočte Wildle Riders. Nezlomí. Vy zautočte, nevím, jestli zvládnou Bestigory. Co je tohle z toho? Odolnost vůči zranění. Úplně nepotřebujeme, ale budíš. Můžeš... Jo, on už nemá náboje, ty vole, on už nemá náboje, no to je krásný. Durtu, kde seš? Tady seš, tak. Všem to dej tady. My jsme tyhle ty nechali vzadu, tak hezky dopředu. Ale my jsme tady nechali ještě jeden regiment. Ty střelci, co dělají? Nic nedělají. Oni stojí a koukají. Jo, vy zautočte určitě. Při vole. Bol jednoduchý. Zautočte na střelce. Vy zautočte na tohle. Tak, vy se rozejte zpět.
Dobrý, dobrý, dobrý. Orla bychom třeba mohli taky využít, že ano, střelce hlavně, zautoč na tohle, tak, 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 Durtu. Kde seš, kde seš? Tady jich je. Pěkný, jež, zautoč. Stromovci si podávají Cigora. Orlíku, kde seš? Tady seš. Dobrý. Jež, vítězství je na dosah ruky. Ani nevím, kde mají toho velitele, ale to si myslím, že úplně nevadí. A zranění způsobené v boji. Ale jo, na sebe to dej. Tak. Nebo jsi to dal na ty? On to možná dal na ty. Na... jak se jmenujou? Ty driády, co tam byly. Ale jeden regiment zdrhl nebo padl? Tyjo, že by padl regiment driád. Šajt. Jo, tady se nám flákají dva regimenty a vůbec nemají co dělat. Tady se nám fláká tenhle regiment. Hele, vy se stáhněte, protože vy dostáváte těžce na frak. Tady bojujou takhle. No počkej, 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 to se mi nelíbí, vy se stáhněte, vy běžte tam, vy se stáhněte, střelci se o to postarají. Zpět, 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 co to tady je? Ne, oni mi na ně útočí, no mají bestigoři. Je to jsou bestigoři a splozenci, tak proto dostávají tak těžce na frak. 14 požíraček dřevorubců. No tady je velitel. Zab ho, Durtu. Nemáme nějaké jednotky, tady. Útok. Útok. No, nice. Haha. Orlíku, syn tě. Oni mají nějakou těžkou morálku, ty bláho. Dva tady zbývají a oni stále bojujou. No proto, Durtu. Kde je ten jejich hrdina? Ten už padl. Dobře. Ti padli taky. No, ztráty slušné, ale přece jenom to nebyly úplně... nejblbější jednotky. Co on měl? Čtyři regimenty bestigorů, tři spozenci chaosu, tři razorgoři. To byly poměrně takový ty lepší jednotky, co mají bestie v nabídce. Hele, běžte bokem. A Durtu zkusí... ohle. Prázdgo. Oh, nice. A dáme si... kde to je? Rychlost. Ne, to není ono. To je jedno, dej si to taky. Kde to máme, sakra? Tady, rychlost vitalita. Dělej, Durtu, souboj s Cigorem. Haha. Oh. Čo? Ty vole, on má jaký šlahouny z něho. To je hustý. Dobře, my jsme zvítězili, ale... ten orlík tam stojí a nechá na sebe střílet jediným pitomým centigorem. Jako fakt? Nebo stojí, no. Vznáší se. OK. Tohle byla zvláštní bitva. To byla asi nějaká special bitva. To nebyla normální bitva, protože... ty jednotky vůbec nepanikařily. Ty hlavní armády bestii. Absolutně, i když měli jednoho, dva muže, už ten regiment, tak prostě neutíkali, nezdrhali. Většinou bestie třeba už v půlce už mají nalomenou morálku a jakmile přišli o, já nevím, 3/5 armády, tak začínají přemýšlet o tom, že by zdrhli. Jo, oni se pak zase rychle sformujou, jo, ale zdrhnou prostě z toho boje a chvilku trvá, než se vrátí. Tady se nic takového nedělo, absolutně nic takového. Což... proto byli takhle silnější, ono, díky tomu, že ty bestie zdrhají a vždycky se vracejí, tak je větší šance, že
je zabit, nebo máte to jednodušší. Ty pláho, kdo nám zemřel? Nám jsme přišli o regiment jeden. My jsme přišli o jeden regiment, jako papírově ty ztráty nejsou tak hrozný, když se podíváme, proti komu jsme bojovali. Největší paseku samozřejmě udělali cigoři. Protože jsme tam tak dlouho vyčkávali. Já jsem teda jako doufal, tak jako ježišmarja, doufal jsem, že zautočej třeba. Přestože my jsme jakoby útočící strana, ale už se kolikrát stalo, že i když útočíte na bestie, tak oni na vás zautočej. Ale to se nestalo a hlavně by mě zajímalo sakra, jak mě viděli na tom kopci. Nebo spíš už pak za tím kopcem. Já chápal jsem ty první, jak jsem měl ty driády předsunutý. To jsem pochopil jako. To jsem byl v dohledu. Ale nechápu, jak oni mě mohli vidět. Když jsem se vstál lehce a jediný od Tyody byl předsunutý, střílel po nich. A já jsem sám neviděl některé jejich jednotky, přestože jsem měl od Tyodyho, který byl blízko. A oni neměli nikoho, kdo by byl blíž než od Tyody k mým jednotkám. Tak jak mě mohli vidět a jak po mě mohli házet šutry cigorama. To jsem nepochopil. No. Tady tyhle driády se snažili, 111, 107 o Tyody, výborně, 143, no o Tyody tam udělal dost práce teda. To je v podstatě devítina armády v háji, že jo? Více jak 10% armády, vlastně. A Durtu samozřejmě opět, no jedny ty driády, ty stromovce jsem tam úplně zazdil, jako vždycky já něco zazdím, střelci se činili, teda až na tyhle z nějakého důvodu, nějaký největší ztráty. Elfové, dobrá, driády to zdrželi, tyhle, to nevím, co se tady stalo, kdo to byl, a jo, mohlo to být lepší. Já jsem nevyužil vůbec ty stromovce, nějak zapomínám využívat a zase se to pekelně dlouho nahrává, to je prostě, já nevím. Ale je tak frustrující. No a teď už to přerušovat asi ani nebudu. Já jako potřebuji skončit už ten díl, protože ty díly musím držet kratší, že jo? Abych to rychlejc nahrával na YouTube, ale tohle mi jako v tom moc nepomáhá, teda upřímně. Upřímně teda jako vůbec. Začíná mi to drobátko štvát. Jo, ten Dělej, šup. Do koho jsme přišli? Stráže kořenů, ty kráso. No, zkušená jednotka. Co jsem to získal, nějaký praporec? Praporec pohotovosti. 15% rychlost přiřazená jednotka, to je super. Jo, je škoda, teď mě napadlo, že nemůžu rozdělit regiment. To znamená, že bych měl třeba tady v tomhle případě nějakých kolik, 27 driád. A ty bych doplnil. Jo, a teďka, kdybych to rozdělil, tak by měli hodnost každá 6. A jak bych to doplnil, tak by se to stálo třeba, já nevím, na 2 nebo jo, ale furt by byli zkušený. I když já možná při verbování budu mít 3 asi úroveň. Nevím, dáme co. Takhle budeme regenerovat a já nemám, no mám 2 tady úroveň, myslím, že se to, prostě to zobrazuje tady a ne tady, tak jak je to tady. No nic, driády naverbujeme zase. Jo. Oni jsou asi horší než... No jsou horší než věčná stráž, no. Ale prostě Durtu musí mít driády. To prostě k tomu patří. Jak se nedá. Dobrý, helejte, čekají nás další bitvy jako tady Vilginová, ale ještě možná tady na jihu něco se semele brzy. A jestli teda Edrael kdy dožene dha, nevím, uvidíme. Já můžu pomocí agenta útok na jednotky. To mi ani neukázalo, jestli se něco stalo nebo ne. Jako co se stalo?
Mám nějaký, mám bod schopnosti, jak jsem asi uspěl, nebo já nevím. No, no to se ale podíváme příště, sakra 40 minut, zase jsem to nezvládl, to držet zkrátka. Jo, dobrý. Elfové pokračují úspěšně. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za lesní elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.